Takže dneska první pragmatický bonusáček Doghouse Megaways a jejich 7 ulepených pindůrků. Pojďte do nás. Hodně špatný start. Trošku lepší. Dobrý. Ještě do čtvrtého válce boudu. Ty krása, tak teďka pojď do čtvrtého, máme drsný setup. Škoda. Tak to bude šmelina. Totální. Ach jo. To začíná. 320 peněz. Druhý bonusáček teda od Pragmatiku. Werewolfí mládenec. Já ti vypnu zvuka. Ty ono nepřeměnil na pátý, jo. Tak to bude šmelina. Pěkný, mohla to být linka. Tak to byste ho měli dodělat, ne? Jasný. Je špatný, no. Dodělejte jí. Oni nedodělají jako tři. To si děláš srandu. Všichni škrábnou jednou, já se pícnu normálně. Ach jo. No, takže další bordel do sbírky. 524 korun. Třetí pragmatično. A rybárčík. Pojď do nás. Ne. Jako fakt ješ, jo. Tak jo. To bylo moc sexy tohle. Jako to nemyslíš vážně, kámo, tohle to, ale. Ale dobrý, máme aspoň 10 deadspinů krát 2, když už nic. Ale tyjo, jak tam chodí ten prázdný rybář, to je šílený teda. To je fakt šílený. A jo, takhle, jakože proto nemůžu znát ten nick, jo, já jsem říkal, proč co nemůže. Že když se registroval. Takhle, tak to jo, no, to máš pravdu. Ty krásu, ale pozor. Máme z prvních 10 spinů už nazbíráno, tyjo, tady tolik rybářů, jo. Že by nám jednou ty prázdný rybáři k něčemu byly. No a ať to není 10 deadspinů zase, jako vždycky, pane bože. No vidíš to, 40, 40 a 100, výborný. Aspoň něco tam vletlo. Ještě jednoho, kámo, ať máme 10x3, prosím. Stejně to budou zase deadspiny, dej to tam. Dělej. Dělej, rybáři, jednoho. Ach jo, pane bože, 920 korun, ty krásu, takových rybářů to nazbíralo, není to ani 50x, pane bože, zas. Tak další pragmatično a obyčejní psovodi, jejich 12 pindouříků, pojďte kucí. Špatný. Špatný. Tak nic.
Tak to vypadá na další bordýlek do sbírky. No, nebo to propoje, ale muselo by to být tak špatný. A to asi těžko. Jako fakt teď, kámo. Na poslední otočku nám to... Proč se vyrušuju vůbec? Předposlední pragmatický. Blízenica. Ne, prostě jako kámo, nedáš k tomu bombu, zbláznila, ne, taky. No, vidíš to. Třikrát šest nic moc, ale aspoň něco. Pojď aspoň ty normální, panebože. Kámo, pěkný 50x, nice. Nice, škoda, že tam je jenom 12 korun, panebože. Ale dobrý, skoro litříček ven. Je hodně škoda, že tam bylo jenom půl X, no, když už tam jednou lítne lepší bomba. No, pěkná bída za 24 korun 17, to jako no. Nic moc teda. Kámo! What the hell, 3.6 ještě bonus? Kámo, ti jeblo normálně, hej. What the fuck, tady máme nějakých 180x a ještě bonus? What? Kámo, co to bylo za spin, hej? What, kámo, tak to jsem v životě neviděl tohle. Takovej win a ještě bonus k tomu. Kámo, co ti je, hej? Ale jdeme se na to podívat teda. Poslední kravička. Nice. O, kamaráde. Krát 10. What the fuck, kámo? Tak co to je za jízdu, hej? Tak pojď max vinole, kámo. 12 tisíc na spin? Tak to jsi ucák, kámo. Co ti je? Co ti jebe, Buffalo? Kamo, to zúcák, ne? What? Kamo, what? Já tady čekal, že to tam hodí pár stovek. Ty kráso, pojď retrigger. Pojď rý. Pojď rý. Jaj. Kamo. Yes. Co ti je, máme tady i rýjo. Kamo, pojď max. Prosím. Pojď Max, prosím, kamo, kravičko. Vlka do prvního, násobek do prvního. Nice, vlka do prvního nebo veldu. Škoda. Pojď kravico. Ty teď ti fakt věřím normálně, hej. Jaj, ty ječka, kámo, ona měl by byl tu prostřed. Kravico. Nice. A pojď ale vlka do prvního, nebo vel do prvního. Oj, ale pěkné, další 1400 na spin. Hezký, máme tady 18 900x bonus už. Ty krásu, a to vypadalo vůbec brutálně, nic teda upřímně. Když tam padnul Iri. Násobek. Škoda, škoda. Ty krásu, ale stejně úplně epický bonus, zase 900x. Masakr.
Masakr, škoda no, škoda, trošku jsem doufal, že by se mohl rozjet do něčeho brutálnějšího, ale už tohle to je úplně neuvěřitelný. 18 340 korun, máme tady 900 do 17x, 917x, panenko Maria, dobrá brutalita.